Ahoj, tady Ilja, hrajme Škumandrky na 9. V minulé epizodě jsem se dostal na Mortimerovu hrozivou stanici a prošel jsem krodaciánskou genetickou laboratoř. No a v této epizodě bych se rád podíval na planetu Shikadus 1 a pokusil se alespoň všechny ty úrovně, co jsou tady, dokončit. Takže první úroveň, která nás tady uvítá, je město Shivonia. Tohle se jmenuje jak Vlork, ale tak nějak. Co si ještě pamatuju. Jo. A vím, podle jaké příšerky jsou tady tyhle ty orby. Mám tyhle ty nepřátelé udělaný, ale nepamatuju si, jak se jmenuje. Představa planety Shikadus 1 se trošku liší od jedné z předchozích, jo, jsem si uložil dobře, od jedné z předchozích her, což byl Commander Keen pro co? Game Boy Color nebo jaká to byla konzole? Juj. A tam je Shikadus 1 taky. Akorát se tady trochu liší od toho, jak je stvárněn tady. Ale musím říct, že tady se mi to líbí mnohem víc. Ale musím být trošku opatrný, protože příslušníci druhu Shikady mě můžou velice jednoduše porazit. A mají i docela velkou výdrž. Tak se tady takhle proletím hezky. A zase zpátky. A můžu jít dál. Tady tyhle ty vlorgové, jestli si pamatuju dobře, jak se jmenují, tak ty mají trasu předem danou. Tak, na tyhle ty taky potřeba dát pozor. Mají trasu předem danou, mají trasu předem danou. Jo, třeba dát pozor. Ale vypadá to, jako kdyby se pohybovali náhodně. Protože, no, jako, když je člověk bude pozorovat delší dobu, tak si asi všimne, že se náhodně nepohybují, ale jejich trajektorie je docela dlouhá a rozmanitá. Tak, tady tohle je potřeba dát pozor. Teď už opravdu. Tak, něco jsem přepnul. Juj. Aha. A, tady jsou tam náboje. No, tak i to se hodí. Se musím být obezřetný. To vypadá, jako kdyby to letělo přímo na mě, ale tohle to se vlastně taky jenom odráží. Tak. Se můžu podívat tady dolů. A tamhle je jeden z Shikady. No, tak už. Na to kašlu. Tak já mám drahokam. Se radši počkám, tak. To ještě nekončí. No. A tam mám ještě místnost, kterou jsem nenavštívil. Ještě ho omráčím, tak. Tady bych se přece mohl uložit zase, abych náhodou na tomhle tom nezemřel. A dobrý. Thank you.
Tyhle ty krystaly jsou hezké. Aha. Tady je tajná část. Taková. Lehce utajená část. Tak no, doufám, že se tady ten vlork neprobudí v momentě, kdy okolo něj poletím. Téměř. Kam? Uf. A střílí nám tady ta levá. Jako vždy. Tak tím jsem se vyhnul dobře. Tak jo, to by byla první úroveň. A to, kde se nachází tedy dveře, tak to je tato úroveň, ovšem mám čas, takže se můžu podívat i sem. Teda mám čas. Mortimer McMire může... Aha. Tak... Nedostatečná paměť, to se prý děje. Já tu hru zkusím restartovat. Tak, restartoval jsem hru. Doufám, že... Jo. Už to funguje jak má. Jsem si myšlel asi zbytečně. O, tak. To bylo těsně. Zase si pamatuju, to je podle té miny. Možná bych mohl užložit tadyčka. To je podle té miny, co je v pětce. Mocí, které se na konci zničí ten reaktor. Akorát, že tady stejně nemám moc co dělat. A je Garg. Jsem se dobře trefil. A, tamhle jde ho tam. Kroputkovi nic dělat nemusím. Říct, že Gargy v jedničce jsem měl raději, než tady tyhle ty. Možná by Kingovi neuškodilo, kdyby si občas vylepšil arzenál. To se taky nepohybuje po úplně přímé trajektorii. Aha, tak. Výborně. Jo, druhý pokus. Tak to nebude zrovna jednoduchá věc. Ale skoro bych to i zvládnul tady tímhle tím způsobem. Možná. No. Zkusím to normálním způsobem. Tímhle tím způsobem to taky nepůjde. Aha. Nebo kdybych si stoupnul na nějaké speciální místo, tak bych... To je zvláštní, že mi to předtím šlo. To jsem asi nepoužíval Pogo. To by se dalo. To má nějak moc velkou kolizi. Opravdu to má moc velkou kolizi. Sakra, těsně. Ne, že by mě tohle to nebavilo. Ale nevypadá, že by tahle ta taktika byla. Jo, povedlo se. A jestli ještě budu se vracet zpátky, tak to bude teda dobré. A, paráda, aspoň, že to něco užitečného udělám.
To mi teda jde. Druhý pokus. Ještě ke všemu mi docházejí náboje. A výborně, aspoň že tohle je otevřeno. Nebo jsem se teď právě otevřel? Ano. Taky není vidět moc často. Podívám na tuto stranu aspoň. A, nahoře je Cybrook. Už tady bude konec. Moc. Sakra. No, konečně. Potřebuji opravdu hodně zásahu. Ještě, že tady pod tím je, je další zbraň. Respektive náboje. No a to je další. A návrh úrovně je tady hodně, hodně dobrý. Určitě můžu říct, že tady tuhletu modifikaci, já, tady tuhletu modifikaci dělali asi ty nejlepší lidi v komunitě. Tak si počkám. Ach jo, já nevím, nechci plýtvat náboje. Nejspíš budu muset. Tak, a mám drhokam, takže teď se zase budu muset vrátit na začátek. No jo, je to tak. No. Jo, jak jsem očekával. Jakým jiným způsobem by jsem taky člověk mohl dostat, že ano? Aha. Na první pokus. Zleva to bylo docela lehčí. Jo, tady to je. Tady potřebuji opět něco přepnout a je. To jsem taky nemusel. Doufám, že to něco zajímavého bude. A je tam karta. A konečně. Nemůžu. To asi někde bylo tady. Jo, tam vlevo nahoře nejspíš bude cesta. Takže tady tohle byla užitečná část. Mimochodem, tady tenhle ten objekt je z nějaké jiné hry. Jenom kdybych se tak vzpomněl, ze které. Tak, to jsem přepnul. Takže se vydávají i po takové zvláštní trajektorii. Tak si to můžu uložit. Jo. Krucina, tam byl tenhle ten. To už to vypadalo tak dobře. To uděláme trošku jiným způsobem. Tak. Vzhledem k tomu, že tady tohle to bylo hodně náročné na náboje, tak můžu jdu správným směrem tedy? Jo, jdu správným směrem. Tak už jich nemůžu tolik plýtvat. Jo, takže se budu muset spíš efektivněji vyhýbat. A paráda. Byl jsem v animaci. Už by se neměl takhle chovat. To je hodně dlouhá úroveň.
No, a, to jsem se nedíval. Jo, tamhle jsou dveře. A tady je jméno autora. Vypadá to jako sílik. Tak ale teď se budu muset dostat nějakým způsobem na ten konec. Jo. Takhle ne. Tak jo. No a asi ještě můžu pokračovat dál. Vitacorp. Jestli si pamatujete z šestky, nebo kde to bylo? Ježiš, prochází skrz zdi. V šestce to bylo, myslím, tak tam byla látka zvaná Vitalin. A Vitacorp je společnost, která ji vyrábí. Dobře. Ano, ještě lepší. Budu riskovat asi radši. To nejde tohle to jen tak jednoduše udělat. No. Tak já jsem si to uložil do FK omenem. Tolik nevadí. Tady už jsem byl. Tady ty šikady jsou asi bezesporu nejotravnější. Ach jo. Díky tomu, jak rychle se pohybují. Teď tam nevím už moc kam jít. Je to vcelku spletitá úroveň tady tohleto. Takže aha. To je taky občas nepříjemná věc, tady tohleto. Přece tam asi by dávalo větší smysl, kdyby se Keen mohl podívat, kam to vlastně padá. Tak toto bude ještě větší zábava. Hele, Gark mě odhalil tajnou skrýš. Ano. Taky by mohl nějak naznačit, že se chystá to. Probudit se. Na, dobrý. Tak jsem aspoň získal pár nábojů navíc. A přepínač, výborně. A další. Dostat. No takhle ne, je tam drahokam. Jo, ale to by se dalo, kdybych se zbavil tady tohohle toho vlorga. A paráda. Aha. No výborně, takže mám červený drahokam. Tam už radši padat nebudu. Teď si musím vzpomenout, kam ten drahokam má přijít. Dobrá. Oh. Tady toho nějak hodně.
Aha, tak to nejspíš půjdu až na závěr. Dobře, tak. Tak v tom případě, jsem nečekal, že i v téhle hře to je. A jsem na začátku. Takže někde tady zřejmě budou dveře. Na červený krystal. Aha, tady je úplný začátek, dobře. Jo, podle očekávání. Některé věci jsou celkově evidentní. Jo, tohoto bude zábava. Tohoto, jo, potřebuje to červený, výborně. Tak si jenom počkám, až se tenhle ten zase... Tak, dobrý. Jsem se ani nevědomil, že i tam nahoru je cesta. Ach jo. Člověk se chce skrýt někde a... Zajímavé, podle čeho tady tahle ta hra... Ano, podle čeho tady tahle ta hra bere náhodnost. Přes mám pocit, že se prostě jenom vydává tím směrem, kde jsem já. Což samozřejmě taky možné. To je něco zajímavého, že? To je potřeba přepnout, ale... Jestli to má přepnout tímhletím způsobem, to asi ne, ale... Třeba bych přijít na to, čím se to má přepnout. Dobře, jo, jde to nahoru. Aspoň, že z této pozice mi nemůže nic udělat. Teď už dolů, Ergo, a konečně. Já jsem myslel, že mě bude pronásledovat. Tak, skoč. Dobrá, no. Se musí stát v cestě. Výborně. A tamhle je přepínač, který potřebuji. No, tak to ještě nemám ani kartu. Nevím, zda nějakou potřebovat vůbec. A to ještě vede dál. Zbytečně. Přicházíme nějak moc nábojů. Tak, jsem se ho zbavil. Teď se opět musím vypořádat s tím Gargem. Jo, tak takhle to nepůjde. Tady se vyrábí Vitalin. Je mi ne. Aha, takhle ne. Bez ukládání bych tady tohle to nezvládnul. To vážně ne. Ještě se vrátím. Tady je opět... To je co? Jo, to je Mink, další z autorů. Výborně. Ach jo. Dobrá, dobrá, tady si to uložím. Dobré. Můžu skočit úplně doprava? Jo, to taky. By ne, taky, ale... Jo. Tam na ní čekají nepřátelé a zřejmě... Tam stejně ani... Vlastně proč tady jsem? Proč jsem tady na tomhletom místě, teda jinak? Se nad tím zamyslím. Tam dolít nemůžu.
kvůli kolizi asi nejspíš. No, výborně. Jsem přišel o dva náboje, o tři nebo o kolik. Získal jsem něco, co stejně nepotřebuju. Teď se asi budu muset vrátit zpátky, protože jednak tady nemám moc, co bych udělal. A hlavně nemůžu jít dolů. No, aspoň, že to šlo lépe. Takže se zase budu muset vrátit tudy. Samozřejmě, jak jinak. Doufám, že tady tohleto dole už jsem přepnul. Že to nějak nepamatuju. Já přepnu. Mám takový pocit, že asi tohleto není cesta, kterou bych... Jo. Ačkoliv by se to asi dalo. Když se na to tak dívám, vypadá to, jako kdyby to mohlo jít. Tam bylo něco zajímavého? Nic. Tak jo, teď si musím poradit. Tak jak si s ním poradím? No hurá. To máš. To je hodně komplikovaná úroveň. A tady je konec. A nebo to ještě není úplný konec? Tady je toho ještě spousta. To jsem nechtěl vyskočit. Tady jsem byl? Počkej, tady jsem byl už, aha. Jsem trošku zmaten. Jo, já jsem tady byl, ale nahoru se nedostanu. Jasně. Tak jo. Takže to bychom měli. Zaplať pánbu. Spíš teda mě trochu překvapilo, myslel jsem, že tady budou ty dveře taky. Čekal jsem kartu, ale nejspíš to bylo buď to tady, nebo to nebylo přes dveře. Jsem trošku zmaten. No a to zjistíme jednoduše. Už nám zbývají jenom dvě dveře, takže o dvoje dveře. No, tím jsme tady prošli planetu Shikadus 1 a teď se asi podíváme sem, což je planeta Frostbull, a na to se podíváme už v příští epizodě. Takže do té doby nashledanou.